Říkám, tečeš, ťávo. Sex. Tohle je moje poprvé. Ale nezvracela jsem. A je úspěch. Jsem cardio queen. Máš dobrou postavu. Nadprůměrně velký penis. Wow. Wow. Myslím, že je větší šance, že se nestane influencerka než ta lesba. Můj kamarád má jako zkušenost, víš. Já si myslím, že i ty jsi s tím měl velký problém. Vítejte moje dnešního videa. Já většinou tak dvakrát ročně točím Q&A. Tohle je první v tomhle roce, tím pádem tady mám společníka, Veroniku. Ahoj. Už ti můžu znát jako z filmu o dračí legendě, o dračím ovoci, kde jsem tě vlastně zachránil z věže, kde jsi byla vězněná drakem. Ale lhal jsem. To je jedno. A díky tomu jsi ty tady, protože jsem tě zachránil. A ty doby. Chtěli jsme dneska točit takovýhle couple Q&A. Má to jeden důvod. My nezveřejňujeme úplně ten náš jako vztah, který máme, ale zároveň nebudeme jako to úplně nějak extra jako skrývat, takže jsme si řekli, že máme jako jedno Q&A, kde vám dáme prostor zodpovědět cokoliv vás zajímá, zodpovíme to, ať máš všichni klid a nebudou špekulovat, jo? Ano. Tak jo. Souhlasila jsem. Souhlasila, nedělala to násilem. A tady tu zbraň nejde. No, každopádně to bude dnešní video. Vybrali jsme otázky, které nebyly jako kolika denně máte sex a takovýhle věci. Děkuju, hoši. Nesklamali jste mě, vždycky vysoký dotazy. Jaký slovo na závěr? Po intru. Jaký je poslední slovo po intru? Nevím, já na to nekoukám, já to netuším. Jak se jmenují moje produkty a moje merch? Enjoy! Yes. Tak enjoy. Ještě jedna věc, na konci tohoto Q&A položíme ještě pár otázek jeden druhýmu, který jsme si jako připravili na jeden druhýho, a to není jenom vaše otázky, ale i naše vzájemní, třeba který nás zajímají o tom druhém. Půjdu na konci videa. To byl nejčastější asi dotaz, většinou jak jsme se poznali. A nebo to Tinder, to je úspěch v dnešní době. Nej. A to větší kouzlo. No. My jsme se poznali na svatbě našich známých vlastně. Kamarádů vlastně, prostě. No. Olivera vlastně znáte, byl to na svatbě vlastně Olivera, který byl tak vlastně naší dračí legendě. Ano. Zachránili jsme tě spolu. Ale tam jsme se poznali vlastně jako jenom friendly, jakože my jsme o sobě věděli, protože vlastně měli jsme společní kamarády, ale my jsme se jako nepotkali nikdy pořádně. A na té svatbě jsme jako měli prostor se potkat a poznat. Potkali jsme se dvakrát. Třikrát předtím. No, tak jako letmo. No, jako nezajímali jsme se o sebe. Jo, no, nejdiš, nějaká blondýna. My jsme se poznali jako letmo, ale tam jsme měli prostor a hodně džinu. Tak asi jsme si jako řekli, jdem se poznat. Ano, tak řekni, kolik z toho měl. Asi 15 džinu. Tak. Jenže moje tělo jako je schopné to absorbovat jako toho víc než tvoje. A ty si chtěla se mnou držet jako krok, no. Krok, což nešlo. Protože máš asi o 80 kg méně než já. Ale nezvracela jsem. To je úspěch. Ale my jsme se vlastně poznali tam, ale jako já měl partnerku, ty jsi měla partnera, tím pádem jako jsme nic, prostě jsme se jako poznali, bylo to fajn, sedli jsme si, šli ale jsme nic. Domů. Tak, šli jsme domů. Choď domů. Pak vlastně nic jako se nedělo, ale já jsem se rozešel, ty jsi se rozešla, tak jsme si řekli, hej, tak proč se nemůžeme vidět? Řekl jsi si to ty. Jo, inicioval jsem to já, tak, pak jsem děkuju, si řekl, udělám první krok. A já jsem si jako vyloženě nechtěl jít hledat vztah, já jsem si akorát řekl, hej, s tou jsem si rozuměl, jdu jí poznat. No a pak jsme se poznávali víc a víc a víc, no. A líbila jsem se tě spíš fyzicky, anebo jako mozek? Ty jsi můj typ, jakože drobná blondýnka, modrý oči, top prostě, jejíš, to je top. Ale zaujala mě tvoje povaha, no. Jakože jsme si hrozně sedli povahově. My nejsme vyloženě jako stejní povahy. Ale nejsme zase tak moc odlišní. Ale máme podobný zájmy. Jo. A máme stejný humor. Já jsem štěpná. Jakože, co si budeme, hoši. Jakože, málo kdy se stane, že je holka jako fakt vtipná. A tobě se povedeš mě jako rozesmát prostě spontánně. Což nebývá jako zvykem u holek, co si budeme. Takže to je jako velký kompliment. Je.
co obecně vtipnější, mají takový větší smysl pro humor. No, tvůj humor je hodně specifický. Je. Já mu říkám primitivně inteligentní humor. Mm. Co to nevím, bylo? Abys to neodpověděla, protože já chci, aby si lidi tipli. Teď mají prostor prostě nás vidět do sebe. A buď na konci videa, nebo to napíšu, nevím, uvidíme. Tipněte si, kolik let je mezi náma rozdíl. No. Napište. Pak vám zodpovím. Mě zajímá, kolik bylo tím. Začni. Ten humor. Tak. Jo, 100%. Tak jako viděla jsem, že jsi veliký, ale není to jako věc, kterou já bych úplně ocenila. Chápeš, jako vidíte lidi prostě všude. Mm. Jsi takovej na oko, jako přitažlivý. Tak. Ale jako nebylo to to, co mě úplně uhranulo. Prostě jsem měla takový skvělý vibe hned od začátku. Mně přišlo, že jako víš, co říct, tak jsem si říkala, aha, tento s těma holkama umí. Po 15 džinek víš, co máš říct. Tak. Šlo ti každá to fakt. Každá odpověď je správná. Byl jsi jako mistr komunikace. Fakt? Mm-hmm. Ty přišlo, jo. Potom alkohol, jo. Mm. Ty jsi smála všemu, no. No právě, jako, ale jako u mě to není takový, jako, že by mě rozesmálo všechno. To jsi... víš, že se směju prostě jenom takovým... To smála mi vtipu, no. No, to je otázka. Ne, fakt, jako ten humor byl úplně skvělej. Já, no tak mě se zaujala hlavně, ty jsi můj typ, že no, dobrý, že jo, jako zase. Prvotně jsem si řekl, hezká. Takhle SK jenom tohle. Já bych se tebou nešel, nikdy. Prostě jako já nejsem takový, neumím flirtovat. Ale pořád si koukal. Ale to je všechno. Víš co, jako já bych nešel, prostě lidi to ví, že neumím oslovovat holky, takže ty jsi vlastně přišla za mnou. Přišla? Protože bych nepřišel v životě. A protože mi to přišlo divný, ale jo, no. Už jsi moc koukal. Nej, proč ten chábr obrovský na mě čumí. Takže tohle byla první věc, kvůli čemu se jako... Úplně prvotní. A pak, když jsme se jako začali bavit, bavila mě tvoje mentalita, tvoje hlava. Jsi byla hodně jako open-minded. Mm-hmm. Hodně jako nepřemýšlela si úplně tak jako... Tvoje myšlení nebylo takový to typický, jak to popsat. Nebylo takový to... Máš širokospektrální přemýšlení, bych to nazval. Ty vole. Nevím, jak ty si chápeš definici toho. Ne, nechápu. Ale... jsi otevřená hodně věcem, názorům. Mm-hmm. Nějakým a tak, jakože seš tomu nějaký... Ale jo, to je pravda. Že se tebou dá o to, jako diskutovat o čemkoliv a nám se stane ale často, že si jenom se úplně random bavíme. A nebo se toho hodinová konverzace. To se děje často. A den spát třeba o jednu ráno, protože si najednou úplně do toho jako ponoříme. A je taková ta rabbit hole a jdeme ještě hlouběji. To mě baví, jakože my konverzace s tebou, až jsou o čemkoliv. Jaký to je chodit s Jakubem? Fajn. Super. Ne, mně přijde, že tahleta otázka je i jako hodně v mém osobním životě. Víš, jako kamarádi, anebo třeba naši se prostě ptají, jestli je to jako něčím jiný. A já to chápu, že možná jako si takovej pro všechny hodně zajímavý. Už jenom, no jako už jenom tím, jak vypadáš. Prostě Bůh. Ale mně prostě přijde, že to je úplně basic, nejpřirozenější věc, kterou já jsem kdy dělala. Ale tak jako víš, ne, že, fakt, jako... že prostě úplně mají člověk. Že co? Ale že jsem úplně normální člověk. Jakože často lidi vnímají lidi, kteří jsou třeba nějak veřejně známí, jako něco, že jsou něčím jako, něčím asi jsou speciální, každý je něčím speciální. Jo, jako ale třeba když jsem se dostával mezi lidi, jako, s kterýma jsem třeba točil a byl nějaký známější, tak jsem si řekl, hej, co úplně normální. No, mně přijdeš úplně jako... Co úplně normální. Já už tě jako nedokážu vnímat jinak, než jenom normálně. A víš? To je dobře. To, já vím, ale občas se mi to líto. Že na tobě nevidím třeba to, co jako asi jiný zase. Přistupuješ ke mně dobře. Jako nechceš mít doma faninku. No, víš, to jsem ráda. Jako, to nejsem. Jako podporuješ mě, ale nejsi taková ta fangirl. No, víš? To ne. No, to je dobře. Tak já ze začátku moc nevěděla, co všechno ty jsi. Jako... To bylo taky dobře, to jsme vlastně ani nezmiňovali. Ty jsi vůbec neměla ponětí, jako, nebo zhruba jsi měla ponětí, kdo jsem, skrz jako společný věděla známý, jsem, jako... ale vůbec jsi nesledovala jako videa nebo tak, tím pádem
to mělo větší kouzlo zase. Jo. Že jsem nepřišel a jakože, no a já dělám tohle, tohle a teď já vím. Jako je tohle, má to větší kouzlo, když všechno vidíš. Ano. Karty jsem měl ještě takhle schovaný, a ne. Ale jinak jsem chtěla říct, že mi přijde, že často se lidi myslí, že po mně asi jako vyžadovaný to, abych ti nějak jako vařila a abych se o tebe nějak speciálně starala a tak. A musím říct, že je úplně samostatný. Vůbec jako nepotřebuje nikoho jiného k životu než sám sebe. No tak začni. Podle mě se shodnem, schválně, řekni první věc a řekneme ji naraz. Ne, že to dojebeš. Jo? Tak počkej, tak na tři, jo? Okay. Tři, dva, jedna. Důvěra. Komunikace. Nevadí? Jdeme domů. Si to musíme vyřešit mezi sebou. Komunikace. Důvěra. Prostě stoprocentně. Ne? Jako jasně, musíš důvěřovat tomu člověku. Jako, no, jako v tom prioritním žebříčku. No určitě v těch třech se shodneme, že tam bude i důvěra, i komunikace. Jo. Tak. Tak teď jsem zvědavá na tu třetí věc. Já vím. Teď to dojebeš ty. No dej. Asi ta otevřenost právě jako v tom... Když jsi open-minded a otevřený, tak prostě chápeš potom ten pohled toho druhého člověka. No. A jde ti líp pochopit nějaký jeho svět nebo jeho myšlení a tak. Že to jako neodsuzuješ. A to myslím? Bereš jako... Těžko říct, to jako přímo těch top 3, víš, jako... Co jsi bys na hlady? Sex. Top 3, jo. A my jsme se o tom bavili. Top 1. Top 1. Nevím, že jsme se o tom bavili a oba jsme se shodli na tom, že to je jako důležitá věc, že kdyby se to nemečlo, tak tam nebudeš ani hledat už jiný. Možná ty... Pilíře jako toho vztahu, chápeš? Jo, jako je to důležitý, jako já jako to nemyslím jako... No, shodneme se, že bychom nemohli být s někým, s kým jsme nebyli kompatibilní jako i v posteli. To nejde. No. Z těch chceš tam mít takový ten... Čerťu energii. Čerťu energii, ano. Jo, asi. Ale ta důvěra a komunikace se jako shodneme v tom. No, jako ta komunikace je fakt podstatná v ní. A nám to jde. Nám to hodně jde. My komunikujeme dobře, ale právě vnímáme, že když někdo kolem nás třeba má vztah a blbě komunikuje, tak vždycky to vyhoří na tom. A my vždycky komunikace základ. Někdo má problém a nakonec přijde na to, že jenom neumí komunikovat. Komunikujeme dobře. Jsme fajn. Jo. Jsme dobrý. No, jsem zvědavá, jak to zhodnotíš. Cvičí moje polovičky. Jako nežiješ tím vyloženě jak já. Prostě já jsem extrém. A ani to nevyžaduju po tobě. Ale vždycky jsem říkal, že chtěl, aby moje partnerka se nějak hejbala. Jako nevydržel bych. Měl bych mít partnerku, která by prostě nedělala nic. Jakože seděla doma, víš, jako. Já vím. Ať už by to bylo, co já vím. Lezla by nahory, jezdila mi na kole, běhala cokoliv. Což ty se hejbeš. Prostě ty chodíš do fitka. Necvičíš vložně jak já. Spíš takový ty kardio věci. Yep. A s tím byl okay. Jakože... Já vím, no, jsem říkala, že jsem kardio queen. Když to překvapilo, já vím, že jako když jsme šli do fitka spolu, tak jsi to nevěděl. Já nevěděl, jak cvičíš. Já vím. Ale to v pohodě. Nečekal jsem, že to bude nějaký extra cvičení. No, tak jako vypadám na to, nevypadám. Dobrou postavu, já bych nemohl být, kdyby jsem měla dobrou postavu, tak... Tak se nevšimneš. No, koukal bych někam skrz tebe, takhle, na té schodbě asi. Díky. Ale ne, tak prostě musíš mít někoho... Tak musí jako... tě přitahovat ten člověk, tak jako... Chápeš? Rozumím tomu, no. No, máš dobrý tvar, neboj. Díky. Ale... No, jako necítíš vyloženě nějaká, ale zároveň ty... Jseš svolná k tomu jako trochu ty tréninky překopat, protože já jsem rád si říkal, že je dobrý, aby člověk co nějak komplexně i kvůli prostě zdravým zádům a prostě víš, to se odvíjí prostě od toho, jak funguje tvoje tělo potom. Když budeš cvičit, když budou holky cvičit třeba jenom ten zadek, obíráš si o milion dalších věcí. Prostě to tělo musí být jeden celek. Takže bych právě chtěla, abys cvičila komplexněji. Však jsme byli spolu cvičit už. Musíš tě dostanem. Počkej, jak cvičit. Jako, jsme byli. Já takhle, nemyslíš jako doma. Dobrý. Podívej. Jo, tohle je cardio queen. Já tomu říkám šukardio. Jsi to neříkal nikdy? Ne. No tak už víš. To neznám. Nic novýho. Nový slang pro chochy. Šukardio. Tak se těším. Taky. Wow. No, když vyjde tohle video, tak. No, možná jo. Jo? No, možná těsně předtím. Ale jo,
kdo mě sleduje nějakou dobu, ví, že já jsem vlastně nikdy s nikým nežil. Mm-hmm. Tohle je moje poprvé, kdy mm-hmm. s nikým vlastně budu žít. Ale my jsme říkali, že mezi náma se nic moc nezmění. Ty stejně jsi v práci. A já jsem hlavně furt u tebe. Jo, právě, jsi furt u mě, já jsem prostě v práci. Tím pádem já stejně, mě to nějak nebude limitovat. A byl problém u mě, že třeba teď mám jako větší byt, ale předtím jsem prostě v jedna KK, což člověk se nemá tam jako kam zalézt a schovat se. Víš, jakože teď je to takový, že když mě budeš prostě srát, tak já půjdu dolů a patroníš, zavřu se tam a klid. A dobiju baterky. Takže kdyby si bydlel v tom malém bytě, tak spolu nebudeme bydlet. Chápu to dobře. Poslal bych tě někam, venčit psa. Sice nemám psa, ale šla bys něco venčit. Ne, ale je to lepší tohleto. Jako nás ho třeba my jsme ještě nikdy ponorku, ale my jsme zároveň nebyli spolu nikdy jakoby tak dlouho. Já, ale my spolu ani takhle dlouho nebudeme. No právě, já chodím prostě, pracovat. No jasně. Ale kdyby náhodou, tak prostě člověk si má kam zalézt. Jo, jakože už tam máš ten svůj prostor. Chápeš? Jo, tak když tak budeš ven se vyvětrat. Ty budeš ven se vyvětrat. Dobře. A kdyby náhodou, tak prostě ti udělám pod schodem, jak měl Harry Potter. Mhm, jo, jo. A tam je to hezký. Jo. Díky, jsi hodnej. Těším se na společný bydlení. Takhle tě mám rád, vidíš to. Kouká na ní. Tak dlouho, než jí tu přijde divný a pak si řekne, co to je za uchyla a jde za ním se zeptat. A najednou, it's nějak já nevím, mně zase Jakub nepřijde tak velký introvert. On je rozdíl. Prostě, oni lidi vnímají toho introverta, že úplně neumí jako nic ani prostě si nakoupit, jo? Že nic, ale on je rozdíl. Mně pomohl teda ten YouTube, jakože vstupu mezi lidma, ale když jsme jen na jednoho, Tak jsem schopný prostě hodiny mluvit, ale protože to je k jednomu člověku, ale když jsme u stolu třeba, příklad na nějaký večeři a je tam třeba 6 lidí, tak. Ty víš, že mlčím. Já vím. Spíš prostě mlčím a to je ten rozdíl, jakože na tom kolektivu s kterým se bavím, to je jeden na jednoho, kdybych mlčil, tak je prostě ticho. Tak vede diskuze, prostě potřebuju obaje, že jo. Ne, mně fakt jako nepřijdeš jako takový introvert, jako si třeba myslej lidi, že jsi. Ale ve společnosti to asi vnímáš u mě. Tak. Musí být téma. Když je dobrý téma, tak se jako podle mě rád zapojíš. Yes. I bys možná se s někým kvůli tomu pohádal, jakože máš pravdu ty. Jakože bys mu cpal ten tvůj názor. Záleží. Ale musí to být téma. Záleží, no. Ale víš, když jsme my spolu, tak je tam furt. Když to vůbec není důležitý. Až moc někdy. Ale když jsme někde spolu a mezi lidma, tak spíš jsme jako tiší článek. No a jak se teda introvert najde holku? Jindr. Buď se ne, do 15 džinama, ne, ale, jo, ale jakože zase ten alkohol, on ti trošku ty zábrany jako poleví. To je pravda, jakože jo, kdybych chtěl jako jít introvert balit někoho, tak si můžu dát jakože trošku alkoholu, protože ty zábrany máš potom, já to vnímám, takže když já se napiju, tak i ve společnosti bych jako byl schopný prostě mluvit. Ne, to jako dělá hodně lidí, to možná ještě nevíš. Chceš panáka a jdeš na rande. Ale poleví ti to. Já si myslím, že ten večer náš, kdy jsme se seznámili, tak by vypadal taky jinak. Kdyby jsme nepili. Jo, to je ono. To jo. Ale k otázce. Čím víckrát s někým budeš interagovat, tím snažší to bude. Je to prostě jako ještě jedno člověk hodí do vody. A je to třeba příklad. Já, když si jdu třeba objednat, nevím, kávu nebo něco, tak prostě občas trošku se snažím něco nahodit, nebo hodit nějaký vtip nebo tak a ten člověk potom nějak zareaguje a má nějakou menší interakci a čím víckrát tohle uděláš, tím snaží to pro tebe bude. My jsme třeba vlastně s Lišákem šli na náplavku oslovovat holka na nejhorší blejtý hlášky a já vím, že tím dnem jsem hrozně jako se posunul v tomhle tom, jako už zbořil takový to, že nechci někoho oslovit. Takže čím víckrát to bude člověk zkoušet, ač to je náročný, prostě vím, jaký je takový svazující pocit jít někoho oslovit nebo interagovat s lidma. Ale čím víckrát to uděláš, tím snaží to bude. A nebo se prostě najebej od toho předtím, no. Taky to jde. No to bych poradil ty lidem. Jo, já spíš asi možná ten alkohol. Fakt? Jo. Ale jako mírně, fakt, jenom si dáš prostě panáka a jdeš na to rande a ono to z tebe tak jako odpadne a myslím, ono stačí málo alkoholu, fakt třeba když si dáš dva gin toniky a jsi v pohodě. Tak proč lidi chodí spolu, že jako na večeři? Dáš si k tomu víno. A hned to jde líp. Jako jo, no. Veronika má takový nadprůměrně velký penis máš. Na to, jak jsem malá.
Dá se s tím pracovat. Dobrý. Spokojený. Obstála se, doslova. Jakubova přípravu. V pohodě. Naše počátky byly rovnou jako příprava, že už jsem byl. No, tak jsem ho poznala v přípravě. No, jako nebudu hát, měli jsme tam takovej jeden malej zásek. Kdy? Tak ne, jo. No, byli jsme v manifestu spolu a já už jsem byla nějaká... Jakože on mě nemá rád, protože prostě ten člověk nemá emoce. Prostě nula. Mně přišel, to vůbec jako nechce, aby vyznělo špatně, ale mně prostě přišel, jak kdyby bral nějaký prášky, které ho prostě totálně upomujou. A jako nula emocí, prostě nula empatie a tak. A Jakub je hrozně empatický člověk, jako hodně takový jako citlivej. A já jsem měla prostě pocit, že si úplně bipnul a měla jsem prostě jeden den, kdy jsem si řekla, on mě nemá rád a já už nemůžu. A přišlo mi to tak jako hloupý, sobecký vůči tobě a vím, že už to bylo jako v závěru, že už jsme asi jako nemohli oba dva, no. No, protože on člověk v té přípravě prostě nemá ani chuť. Nemá. Jako nemá ani jako tu libido a chuť na se. S tím pádem pro mě jakoby kontakt byl takový prázdnej. Když se mě jakoby ty dotkneš, tak pro mě je to příjemný. Ale v té přípravě to bylo jako, že jsem dotkla a já. No a to já to měla to stejný, když se dotknul ty mě, tak já jsem jako nic necítila jako z tebe, že prostě jo, takový vyplej. A co si budeme, jsme ani neměli jako sex. Ne, moc jsme spolu nespali. Prostě nemáš na to chuť, nemáš. A já jsem ti furt říkal, že hej, to je dočasný, vydrž se mnou ještě třeba 3 týdny, ale pak furt budu dobrý. Jo, já tě furt jako bych uklidňoval v tom, že takovýhle nejsem, že to je jenom ta příprava, a když vydrží 3 týdny, tak přijde úplně jiný jako prostě energie, jo. Večeře, půjdem na rande, kino. A víš, bude to úplně jiný život. A vydržela z toho a neplatilo se. Dobrý, ne? Jo, tak teď už ti mi řeknu, hej, lásko, jdeme na večeři. A jdeme na večeři, jdeme si desert a prostě žijem. Předtím to nebylo tak. A ty jsi zase hlavně nesmál, ty prostě si vypadal, jako, že nemáš už vůbec chuť do života a že možná už jako za chvilku se oběsíš, nebo že prostě tam najdu dopis a konec. A prostě mě to bolelo. Mě to jako vnitřně vadilo, že ty nežiješ. Já jsem ti říkal, že jenom ej, vydrž ještě chvilku vydrž. Ale nebyl jsem na tebe nikdy jako protivný, nebo ne, vůbec, to jako to musím říct, jako, že úplně... Já už bych možná někomu dala pěstí třeba, jako za to, že nemůžu jíst nebo tak. A já byl jako pasivní, ale ne, že bych si to vybíjel na okolí. Byl jsi fakt jako v pohodě. Jako nebylo to, myslím si, že s někým jiným bych třeba brečela už. Mm. Víš, jako, že tvoje povaha je podle mě taková houževnatej na to zvládnout. Nejsi zlej na lidi nebo tak, no. Můžeš potvrdit. Pohodě. Už spolu děláme 7 let. Ty jsi zažil jakoby teď v té fázi taky, no. My jsme vlastně nikdy ani se jako nepohádali, no. Prostě už vím, když se ti něco nelíbí, tak to prostě poznáš. To poznáš, no. Když to poznáš, tak dobře, a ty radši si stáhneš. Počíš si to sám, jakoby dobrý, vydechneš se a jdeš dál. Co dělám? Víš to vůbec? Nikdo peství pracuješ? Ne, to bylo, já jsem tě splel. Pracuješ na televizi znovu a jsi videoeditorka. Ano. Pracovala jsi v rádiu teda ještě v počátku, když jsme se poznali. To jako poslouchal. Poslouchal jsem, no. To jsme ještě jako spolu nebyli, ale ty jsem si pustil na vždycky tvojí ranní jízdu v rádiu. A ty máš mega hezký hlas. Děkuju. Je rozdíl, když tě teď lidi jako slyší tak mluvit a tvůj rádiový hlas. Ano. Dej něco z rádia. Nebudu dávat, to nemůžeš po mně chtít, to ne. Ty úplně přepneš takový rádiový hlasů a zní to úplně profesionálně. No právě vlastně. Taková profesionálka na to, abych tady přepínala jako hlas, úplně nejsem jako. Ale ti to právě, já jsem překvapený, jak ten hlas zní. Mně to problém nedělá. Adaptovala ses. Musíš si zvyknout, ne? Tak protože jako mně přijde, že mě občas chce jako pohladit a udělat a plesk prostě a já na zemi. Ne, fakt jako intenzivní, fakt jako některý prostě, já vím, že jako třeba chceš, aby to bylo mírný a já se leknu třeba. Tak fecka prostě úplně. Jako pro kontext, ty měříš 1,57 m, nějaký malinko přes 50 kg, já mám prostě 130, necelý 2 metry. Takže jako mezi námi ten rozdíl, že takovej, třeba já když na tohle položím ruku, jenom položím, tak ty jsi jako, naši jako tak trošku třeba níž, protože dusí. Když usínáme třeba, tak my nemůžeme spát jako zapletený, jako společně, takový ty, jak jsou ty páry, že jo, zamilovaný ze začátku a tak. Spons. Tak. To nejde.
protože mě to dusí potom. Já už jakoby nemůžu dechat a jako když usne, takže ta váha prostě jako pustíte to a já už úplně halo, já jsem tady taky, potřebuju dechat. A já spinkám spokojený, ty bojuješ o život. Jakub hlavně usne třeba za 3 sekundy. No. Takže nemáte šanci usnout dřív než on, prostě to nejde. Ale no, ale není to jako nějaký problém, ten velikostní rozdíl. A jako v čem by to měl být problém? Jako? Nevím, nás to lidi zajímalo v tomhletom. On říkal, že mám být hodná. A věděla jsi už to v počátku, jako věděla jsi vlastně víc, do čeho jdeš. Já jsem věděla. No. Já jsem věděla a je to jeho rozhodnutí a to jako úplně... Měli jsme nějaký debaty o tom. Hmm. Ale myslím, že mi to jako vysvětlil, řekl co a jak. Přijde mi, že spoustu lidí ve svém životě dělá něco, co jim jako úplně neprospívá jako v jejich zdraví. Já třeba. Jakub to nesnáší. Takže já k tomu nemám jako zase úplně tak strašně negativní postoj. Občas se mi to líto, když nad tím jako přemýšlím. Ale co s tím mám dělat? No? Je to tvoje rozhodnutí, já mu ho brát nebudu. Jo, je. Vnímáš to, že tvoje přítelkyně kouří. Aha. Obrátil otázku. Uno karta. Já vím, že jsi schopná s tím přestat. Tyva, takhle mi věříš. Vím, že na to máš. Já jsem nekouřila chvilku, že jo. Já jsem právě kouřila, vím, pak nekouřila už... a zase kouřila. Já vím právě, že jednu dobu už jsem přestala s tím. Já vím, že to já jsi nevím. Schopná, hlavně nekouří cigarety. Jako cigarety bych nedal, to já už jsem v nějakých videích říkal, že jako red flag u holky je kouření jako cigareta, to je prostě, jde o ten smrad, jakože... Ale to fakt smrdí. Neumím si představit, že ti dám pusu, potom si dáš to jako cígo, pro mě je to hodně intenzivní, nebo pro nekuřáka je to strašně intenzivní. Já to chápu jako. Takže to bych jako nedal. A tak já taky nedávám normální cigarety, víš, jakože mě samotný to jako vadí. A ty jak máš IQOS, tak jako, on není cítit potom. A já z toho kouřím míň. Fakt. Nejsem tak vystresovaná, očividně. To bylo naše rozhodnutí obou. My jsme nechtěli úplně... Teda musíš mi slíbit, že... Třeba z tebe nebude influencer a nebude z tebe lesba. Slíbíš mi to? To nemůžu slíbit. Lesbu nevím. Můj kamarád má jako zkušenost, víš. Jo, mě holí to, no. Co mám dělat? Co z toho dostal, tak jenom potřebuji, aby se z tebe nestala influencerka a lesba zároveň. Myslím, že je větší šance, že se nestane influencerka než ta lesba. Ne, myslím, to dobrá odpověď, to nevadí. Ale my jsme se tak prostě rozhodli, že ty máš i vyloženě jako soukromý profil. Já jsem si úplně v pohodě. Vůbec neřeš jako Instagram nějaký stories a tak máš tam prostě nějaký svoje blízký. Takže kdo jí pošle žádost o follow, což už jich tam je hodně, tak si to nepotvrdíš, protože jako ty tam máš jenom více lidi, co znáš a jako neživíš se sítěma. A my jsme právě chtěli udělat tohleto video takový, aby jsme právě shrnuli, co vás zajímá, ať nemusíme pak řešit jako nějaké otázky a tak. Zároveň nechceme to ani jako nějak tajit, prostě když budeme spolu v Londýně, jak jsme teď byli, tak prostě budeš tam v nějakých fotkách, protože jsi tam se mnou. Zároveň, když budeme točit nějaké svoje daily vlogy, co točím, tak jsi u mě doma, že jsi tam prostě budeš. Teď tam budu žít. Takže jako takhle ti lidi uvidí, hlavně už tě viděli asi ve 3 videích popravdě. Kdo dával pozor, tak tě jako tam viděl. Takže jsme se rozhodli takhle, no. Jako neočekávají to nějaký naše tady společní videa. Třeba se tam něco vyjde. Nechcem to nějak tlačit na sílu, nechcem to úplně tady ždímat a dávat na thumbnail tvůj zadek, aby byly views, chápeš. Prostě je to furt jako naše. Jsme rádi, že respektujete nějak to naše soukromí. Který ty si střežíš daleko víc než já, no protože tak určitě. Já už figuruju na sociálních sítích, takže oni toho ví o mě hodně a z mýho jako soukromí. Ale ty jsi součástí toho mýho života, tím pádem tě tam někde prostě uvidí. Ano. Ale bylo to rozhodnutí jako nás obou, nechceme najednou z toho dělat jako couple content. Neříkám, že tohle je poslední video, naše společný, ale je to spíš takový jedno hlavní zásadní a pak uvidíme, jak se to dovine. Chodíme jíst. To je nejčastěji. Kdo by to nečekal? No, chodíme si dávat prostě dobré jídlo. Já alkohol. Tak řekli jsme si, že budeme cestovat. To je taky společný.
Protože jsme si jako dali oni znovu pro kontext. Ty jsi strašně dlouho nelítala a máš strach z lítání, tak jsme si dali jako první takový trip Londýn. Aby se to jako oťukala, že jako jsi schopná uletět, protože nevím, jestli můžu říct, prostě míváš panenský ataky v těchto situacích. Mm. A člověk, já nevěděl, jak s tím pracovat, protože jsem to ještě nezažil, tak jsem si řekl, že dáme krátký let, což Londýn je třeba hodina a půl. Bylo to akorát. Bylo to v pohodě, ale chceme další destinace. Máme tam jako pár věcí, které si chceme jako očkrtat, protože obecně lidi ví, že já moc nezestuju, ale teď jsem se k tomu jako už konečně dostal skrz, ať už tam budeme točit, anebo jenom tak prostě dovolenka, takže máme v plánu pár destinací, ale čas spolu trávíme nejčastěji právě jako tím jídlem, to děláme často, ale... A jako mi ukazuje filmy, protože já to prostě moc nejedu, jakože nejsem tak znalá. On zná všechno, všechno viděl a furt vždycky jako recenze a tohle musíš vidět a tamhle to, takže jsme tak spolu jako začali prostě se dívat na filmy, no. Což hrozně nepoznamenaná filmama a já mám hrozně rád filmy, ale co hrozně cením na tebe, když ti pustím film, ty se na nikdy nepodíváš na mobil, ty úplně dáš fakt pozor. To úplně cením. No protože ty použíš fajn filmy, dobrý prostě. Já, a to nedělá každý. Je nejhorší, když někomu pustíš film a on za 20 minut, že hej, to je takový disrespekt. Mě to úplně uráží. Já vím, že jsi mi to řekl jako jeden z prvních komplimentů. Že jsi mi řekl úplně, díváš se na ten film. Já fakt vidím, že dáš pozor. A já to ty vole cením. Protože to je třeba film, ke kterému ty máš vztah. No. A ten člověk, že no jo, v píči. Na tři odpovíme společně. Ne. Kdybychom jsme odpověděli jinak, to by bylo zlý. Tak můžeš říct ano nebo ne. Jsme šťastný, jsme spokojení. Je to skvělý. Ale je dobrý teda, že nám naše okolí samotný, jako říká, že nás teď vnímají jako šťastněji. Jo, je to znát. Právě, schvaluješ, no. Protože to jsou lidi, kteří nás znají, že jo. A teď najednou tě vidí a máš takovou jinou energii a oni ti ho sami řeknou a říkáš, to je dobrý. No, jsme, no. Ať to vydrží. Já mám takovou vsuvku, že spolu nejste tak dlouho, proto možná může být ještě dost obtížnější jako dotaz. Aha. Tvoje sebereflexe, ty umíš jako couvnout. Fakt? Ty třeba jako, ty jsi hodně impulzivní a senzitivní člověk. Tvrdohlava. Možná trošku hypersenzitivní a tvrdohlava taky. Ale ty třeba bouchneš a jedeš bomby, jo, a prostě něco říkáš a tak, co třeba nemyslíš ani tak, jak jako skutečně cítíš. Já vím. Ale vím, že pak ty couvneš a třeba podíváš se na trošku jiným střízlivým úhlem a omluvíš se a tak, a to hrozně cením. Jako málo lidí kvůli svýmu egu neumí potom couvnout a říct, hej, to jsem neřekl možná moc hezky, uznávám to. Ale, a řekneš nějaký svůj jako pohled, což na tebe cením. Díky tomu se vůbec nehádáme. Jsme v životě, jsme spolu krátce. A neměli jsme nikdy jako hádku, protože prostě oba jsme schopni nějak couvnout v tomhle tam. To mám rád na tebe, tu sebereflexe. Jsi první člověk, který to říká. Možná jsem ten pravý, díky tomu. Já musím říct, že jsi největší jako podpora. Jako, že tohle jsem nezažila. Jako jsi úplně takovej, že všechno se mnou řešíš, nechceš, aby mi bylo špatně, právě řešíš i jako třeba to, jakože jak se cítím psychicky. Není to úplně občas jako jednoduchý, já to vím. A tohle nedávají lidi okolo mě často. Takže to je jedna z nejzásadnějších věcí, které jako momentálně, protože jsme spolu krátce, se jako na tobě fakt mega cením. Cením, brácho. Řekni klukům, dej tip klukům, jak mají zbalit holku. Sleduje to drtivá většina kluků, mladých kluků, který třeba neví. Ty seš holka. Ano. Tím pádem bys o tom věci mohla vědět. Mám dát jako návod. No tip, řekni mi, že tam nějaký mladý kluk, je mu 18, chce zbalit holku, neví, jak má na to jít. Co má udělat? Já si myslím, že jedna z nejzásadnějších věcí v dnešní době je, že jako lidi nejsou zvyklí se oslovovat. Já si myslím, že i ty jsi s tím měl velký problém. Prostě přijít fakt za tím člověkem, jako na nic se nehrát, prostě říct čau, já jsem prostě Veronika, nebo prostě Jakub, nechci se mnou nikam. A jako to je úplně, vem si, kolik je to věd. A v dnešní době se to podle mě jako neděje.
Neděje, prostě neděje. Ty na ní budeš koukat, pak ji budeš hledat na Instagramu, budeš ji hledat na sociálních sítích a řešit jako, jestli ji napíšeš a co ji napíšeš. Prostě když jdeš na první dobrou, tak podle mě ten první autentický dojem jako je to nejvíc. A já mám třeba takovou jako zkušenost jako s holkama, jako obecně, že mi vždycky řeknou, že tohle dostalo, že ten kluk přišel. Že prostě přišel a nebál se a jako začal. Ale já si myslím, že to vlastně jako platí asi i pro holky. Dobře, a kdyby ten kluk jako teda jde za tou frajerkou, no, co má říct jako tu první větu? Takovou tu open line, aby to neznělo kýčovitě, aby to nebylo jako, že jí chce hned, víš, jakože chceš být sebevědomý, ale zároveň chceš být jako, že aby to vyznělo tak, že jí chceš jenom ceknout, víš co, najít ten poměr v tomhle. Víš, co myslím? Já vím, no, tak jako já neumím moc taky ty balící hlášky, no do těch bych ani nešla možná. Já bych prostě jako byla fakt sama sebou. Takže kam tečeš, ťávo? Ne, no tak to nedělejte, by to nedělejte. Já, škoda, to byla nejlepší hláška. A tak někomu to možná vyjde, no, ale já si myslím, že můžeš jí třeba zalichotit, že jo, jako dát nějaký komplement, ale než jí budeš prostě říkat hned něco jako mega sexuálního. Tím asi nic neskutíš, jako že přijdeš a máš hezký boty. Ne? Ještě, že už mám holku, už nemusím zkoušet. Nejde ti to. Ale s tebou to vyšlo. A tak můžeš dát nějaký jako joke, chápeš, jako můžeš, jako, ale já si myslím, že když nad tím budeš moc přemýšlet, tak to nevyjde. Jo, já si třeba všímám, jak nemám oslavovat lidi, tak když jako se nad tím přemýšlím, že co mám říct a třeba si to jedu v hlavě, no, pak to vždycky pokazím. No, úplně přesně. Spletu tu větu. A to je právě ono. A když ji vypálím rovnou, tak je to takový... To je ono. Přirozený. Prostě nepřemýšlet a jít tam a prostě čau. Bez hlavy. Nevím, dáš mi číslo, jsi hezká, nebo já nevím, prostě nejdeme na jídlo, rovnou někam třeba pozvat nebo tak. Ptalo se na to hodně lidí. A já jsem hrozně rád, že my sdílíme s tomhle stejný názor. To si myslí Jakub. Co? Tak řekni, schválně. Ne, já vím, že jsi říkal, že chceš mít děti, aha, ale ne teď. No, a to máme stejně. Mm. Tak je nám NHCčka, kolik nám je, protože měli tipnout ten věk. Je na to ještě spousta času. Jo. Na všechno je spousta času. To budeme... My hlavně sdílíme takový to, že vidíme jako děti nějaký. Podíváme se na sebe, řekneme si, že jako... Ještě ne. Já jsem hrozně rád, že jako jeden není takovej, že no, už bych jako chtěla, a ten druhý, že no, ještě asi ne. Ne, je blbý, když se jako tomhle lidi neschodnou. A podle mě je to často důvod třeba do schodu, že třeba jsou spolu fakt dlouho. A tak my spolu nejsme dlouho. No jasně, ale když někde třeba fakt spolu dlouho a táhne jen třeba na 30, tak si jako řeknou, že hej, už je čas a ten druhý to nefíluje a už mají problém. Jo, v tomhle jsme jako zajedno. Asi musí to člověk jako cítit, nemůže to úplně tlačit. A to tak nebo... bude přirozeně podle mě, víš. Tak, to tak zapadne za sebe, chápeš. OK, tohle byly vaše dotazy. Teď si ještě položíme teda těch pár dotazů, který mám připravený jeden pro druhýho. Tak, jdeme na to. Ty máš 3, tak začni. Jakou část těla? Zadek. Co? Máš nejradši. Jako fakt zadek, jo. Máš říct mozek. Ty vole, ale ty máš prostě fakt dobrý tvary. Ty máš fakt dobrý tvary. Jako lichotí mi to, ale... Máš radši... To vypadá jak srdce prostě. Kdyby já to vnímám, si... že mi dal kolik, jako pro, ukazuješ tomu tu lásku, víš? Kdybych měla, kdybych umřela, no, tak si vybereš stejně zadek, jo? A ne, kdyby si, takhle. Kdyby jsem umřela a někdo ti dal možnost, že mě oživí a budeš mít ale jenom moji mluvící hlavu. A nebo budu mrtvá, ale můžeš si vzít zadek domů. Mluvící hlavu, jo. Vzhledem k tomu, že vím, čeho je schopná tvoje pusa, řekl bych hlavu. Nejsem, je to dobrý. Jedna věc, kterou o mě lidi neví, a víš ty, a nemusíš nějaký úplně spicy věci, ale něco normální, co může být publikovatelný hodně na YouTube. Co třeba o mě fakt lidi neví, co by jako netušili, ale ty už mě znáš. Jakub má OCD. Jo. Můžu to říct, jo? Jo, víš, to by se teď OCD. Obsedantně kompulzivní porucha. Tak, je fajn, že to víš, asi protože jo, to máš. Je to jako vtipný, jako ono, myslím si, že některý lidi by to asi možná rozčilovalo. Hmm. Příklad, vstanete, musí se ustlat. Nikdy se neodchází, když nebude ustláno a musí se přesně na centimetr roztahnout závěsy podle jeho pravidel. On na vás nebude vošklivej, že prostě jako to děláte blbě, ale půjde a opraví to. A když to uděláte 40krát špatně, tak on půjde 40krát a opraví to. A je to taková jako věc, se kterou se občas... Ne peru, ale bere nám čas.
Hodně, hodně. Když třeba někam odcházíme, tak prostě Jakub má svoje jako rutiny a prostě rituály a všechny věci, které furt dokola opakuje. A tak vyrážíme prostě tím stylem, že já už tam 10 minut čekám a Jakub prostě dělá ty svoje věci, aby prostě měl klid ve svý vlastní duši a mohl odejít. Jsou horší věci. Jako já v tom věším prostě systém. Já neříkám, že to je špatný, ale je to podle mě věc, kterou určitě lidi nevědí a jako je taková... Je to jako jeden ze takových těch signifikantů tvý osobnosti. Jo, ale asi to nikdy jako nevšimí, kdy jako lidi, no. Rovnáš skleničky v restauraci. No jasně. Vždycky, všechno. Aby to bylo, třeba když nám přinesou pití a tak, tak prostě srovnávě sklenička, aby naproti byla přesně ve stejném úhlu to tvoje a to. Jdeme spát, nesmí být nic na stole, nejlíp no. Ta námička, Já mám prostě rád jako řád, ano. Protože mi to dodává jako, že mám kontrolu nad svým děním, chápeš? Že můj život je srovnaný. A on to neví, ale já mu dělám občas taky na schvály. Ty jako něco přerovnáváš. Mm-hmm. Ty jsi to udělala s tím závěsem nedávno. Včera. Že jo? Tak já zkouším prostě, já co vydržíš. Úplně. Jaká je zatím nejhezčí vzpomínka se mnou? Ty jsi byla v tom mém nejlepším dni, jedna z nejlepších dnů v životě, prostě ten den závodu. Tím pádem jsi byla jakoby součástí toho. Víš, jakože to bylo naše, ale zároveň to bylo i mých blízkých a rodiny a tak. To bylo všechno v jednom. Ty jsi byl rád, že jsem tam byl. Jasně, ty jsi jako dělala ten den kompletním, ale... možná, když jsem přiletěl z toho LA, jak jsi přiběhla a úplně si plakala a objala mě, protože jsme se nevěděli třeba ty 10 dní, že jo? Pro někoho to je hrozně jako nic, že jo, 10 dní, ale my, jak jsme asi v té počáteční fázi, kdy máme růžový brejle a jsme hotoví jeden z druhého, tak jsme prostě na sobě hrozně jako upí, že jo? Takže možná to, jak jsme najednou se viděli po těch 10 dnech a ty jsi úplně přiběhla, objala mě a najednou jsme se konečně viděli, jeli jsme domů, víš a... Nejlepší den. Co jsi o mě myslela nebo jak jsi mě vnímala předtím, než jsi mě jako poznala? Já jsem si myslela, že jsi strašný fuckboy. Nebyla si daleko pravdy. Já to vím. Tak oni mě tak informovali, ty tvoji blízcí. Ty jsi měl smůlu v tom, že jsem se znala s tvýma blízkýma kamarádama. Takže jsem věděla fakt asi jako víc, než bych možná potřebovala. Proto jsem to úplně jako nechtěla. A ne, myslela jsem si, no, že budeš takovej... že nebudeš takový cítě. Že takovej jako... Možná trošku arrogantní. Ale jenom jako, myslela, jo, jenom jako, že jsem si říkala, tak jaký můžeš bejt. Ne, že jako z prvního kontaktu nebo tak, to ne. Jenom jako, že vypadá od pohledu jako prostě děvkař a možná, že si to tak jako trošku myslí. Tak jsi za mnou přišla. Mm-hmm. Okej, super. Ne. Jo, to dává smysl, tak jako ty jsi mě znala vzpomínání. Jak z tebe dělám lepšího člověka? Ty jsi na tom videu řekl, že z tebe dělám lepšího člověka. Tak jak? To je těžká otázka. Je. Já to vím. No zajímat se prostě obecně. No. Přijde mi, že teď mám lepší hodnoty, než jsem mýval. Že můj prioritní žebříček je teď líp srovnaný a jsi součástí toho a vnímají to prostě i rodiče, že se teď chovám líp a vnímají mě jako líp, víc asi jako rodinný typ. A hodně kamarádů známých to jako překvapuje, třeba jak teď jako mluvím nebo jak reaguju a tak a co říkám, že mám v plánu a tyhle věci. Že, ať už třeba to, že se k sobě stěhuje, můj jsou jakože, co? Wow, jsou vypadají jak ten mým wow, ale asi tím, no, že ten můj jako žebříček hodnot se trošku překopal do lepších hodnot, než jsem mýval. A není to, že jdu na rande a chápeš, že si dělat nějaký svojí fuckboy éru zase, která prostě, jasně, každý, nebo ne každý, ale jsem si ji prožil a dobrý, bylo to fajn, užil jsem si to, ale nemůžeš takhle dlouhodobě, nemůže být čádlejším prostě. Ne. To mám ráda. Super, je pozitivní člověk. Hodně pozitivní člověk je to. Ale chápeš, co chci říct. Jsem ráda, že jsi to řekl. Jo, mám lepší hodnoty, než jsem mýval. To je fajn. Ale nejde tu u ničeho, hoši. What you gotta do? Musíte to prožít a pak. Jo. OK, takže to bylo všechno k dnešnímu videu, k dnešnímu Q&A. Jsme se teda dozvěděli, co vás zajímalo a buďte hodně Veroniku v komentářích. Prosím. Dělá mi
lepší život, dáme šťastnějším. Takže jsme si řekli, že ne, že vám dlužíme, ale že prostě dáme takovýhle video, ať prostě máte přehled, ať netíží nic vaše hlavičky a máte všechno zodpovězený. A už se nemusíte jako ptát nebo polemizovat o všem možném. Jak jsem říkal, ten vztah nebudeme nějak najednou veřejně prezentovat, furt to bude stejný, furt prostě ten content bude stejný. Veronika furt bude soukromá, mít svůj život, tak to tak respektujte. Ale už je součástí mýho života a tím, že já už 7 let sdílím všechno z mýho života. Ne úplně prostě všechny jako detailní osobní věci, ale už prostě jsi součástí toho a doufám, že teda dlouho součástí budeš. Tak jsem si řekl, že tohle natočíme. Snad to nebylo moc sladký, nebylo to moc cringe, snažili jsme se přijít nějaký úrovni. Tak jim slevový kód na Jim Beamu. Slevový kód ty máš? Ty vole, ty jsi fakt vůbec nesledovala. No nemáš faninku, no. No, tak je to jako 5. Děkuju, že ten kód využíváte, tobě neděkuju. A pít. Dejte odběr, jestli vás video bavilo, dejte like, dejte odběr a tipněte v komentářích teda, jaký je mezi námi věkový rozdíl a uvidíme se příští neděle. Enjoy. Je to tam. Jak to říkáš? Tak.